Je čtvrtek 27. dubna. Přesně za 3 týdny uplyne rovných 100 let od prvního rozhlasového vysílání u nás, což Český rozhlas patřičně oslaví. Především velkým koncertem v Riegerových sadech, kam jste všichni zváni. Pochopitelně právě 18. května, tedy v ten samotný slavný narozeninový den. Nejrůznější připomínky té slavné stovky se ovšem v našem vysílání už nějaký čas objevují a jednou z nich je i dnešní dvojka u piana. Společně si totiž prostřednictvím písní prolétneme nejen rozhlasovou, ale také hudební historii, a to především díky našim skvělým hostům. Těm dnes jsou Tereza Mašková. Krásný dobrý den. A Ondřej Ruml. Dobré odpoledne, dobrý den. Na piano je doprovodí skladatel, klavírista Matěj Benko. I vám hezké odpoledne, Matěj. Všichni vítejte v Radio Café i na vlnách Českého rozhlasu. Dvojka, vítejte samozřejmě vy, kteří nás posloucháte v živém vysílání, i vy, kteří jste za námi přišli právě do Radio Café. Terezo, Ondřej. Ano. Obou se vás musím zeptat. A začnu u Terezy. Nejenom proto, že je to dáma, ale protože je, a to nejenom Ondro, takhle mezi námi třemi, čtyřmi s Matějem, kteří sedíme tady jaksi v popředí, ale když se tak podívám s odpuštěním i po Radio Café, tak myslím, že Tereska je tady nejmladší. Teresko, váš vztah k rozhlasovému vysílání a k rozhlasu jako takovému, vztah vaší generace k rozhlasu je nějaký? No, takhle, já si tady nebudu vymýšlet, já tím, že jsem jako generace, která už měla diskmeny a tohle, takže jsem, jak bych to řekla teďkon slušně, ale fičela jsem na tomhle. Diskmeny jsem teda zažil i já, to zase. Ale ne, tak jsem to nemyslela. Jako, víte, že jsem rovnou jako už ty CDčka, že už jsem jako poslouchala hudbu, kterou jsem chtěla, ale já bych to řekla jinak. Já tím, že jsem vlastně díky takto svoji práci mohla víc poznat Český rozhlas, tak já jsem hrozně ráda chodím. A víte, co mě napadne jako první, když se mě někdo takhle zeptá jako vztah, vy rozhlas, jak to vnímáte, tak já to vnímám tak, že mě se první jako vybaví milí lidé. Já jsem hrozně ráda, jako chodím, já. Přesně tak, jako kvůli vám, protože tady jsou všichni tak jako, nebo aspoň co já jsem poznala, když jsem přišla na nějaký jako rozhovor, že jsou všichni hrozně milí a ta budova prostě dýchá historií a je mi tady hrozně dobře. Je pravda, že kolikrát jako zabloudím, nejvíc teda na záchody, a musím teda říct, že vždycky ty ženy to mají nejdál na ty záchody. Prostě jdete a hned muži a pak až ty ženy. No, já takže jsem tak si, a můj vztah k rozhlasu. Ne, je to krásné. Já jsem si nemohl přát báječnější odpověď. Udělalo mě a všem mým kolegům to zcela nepochybně radost a mohu vás uklidnit ve dvou věcech. První je ta, že tady bloudí i ti, kteří tady dlouhá léta pracují. Je to labirint. A druhá je ta, že spoustu jaksi mladších posluchačů a generací dorůstá do toho, aby se stali pravidelnými posluchači Českého rozhlasu, takže to krásnější v tom vztahu je ještě před vámi. Moc děkuju, Terezo. Ondro, tvoje generace, to jsme zase o kousek dál, bližší vlastně ke mně, než k Teresce, ty a rozhlas. No, já jsem to začal vnímat jako a úplně malej kluk, když jsem jezdil k babičce na vesnici, tak tam měli to starý rádio, takový dřevěný, a vím, že to bylo něco, co v té světničce, v té chaloupce bylo takový jako jediný vlastně spojení s tím vnějším světem a že pradědeček u něj sedával pravidelně a poslouchal. Já jsem pak vnímal rádio i přes potom ty transistorový, kde už byla ta vysouvací anténa, to mě jako kluka nesmírně bavilo to vysouvat a zasouvat takhle tu anténu a i jsme pak jsem to ulomil a hrál jsem si to, že to je meč a tak. A pak vlastně poslední moje, nebo asi nejdůležitější zkušenost s rozhlasem bylo moje, že mě Václav Kozel a jeho rozhlasový big band vlastně vzali mezi sebe a já jsem zažil tam první zkušenosti vlastně s swingovou kapelou. To bylo tady v Praze. Říká Ondřej Ruml, s ním je tady Tereza Mašková, posloucháte dvojku u piana a my jdeme k první písni. Rovnýma nohama. Dostáváme se do roku 1964. Mluvit o té písni zdlouhavě představovat jí je zbytečné. Poslechněte si ji. Ondřej Ruml, Tereza Mašková a dvojka u piana. Je nebezpečné dotýkat se hvězd na zem spadlých, na zem spadlých z nebe. Je nebezpečné dotýkat se tebe. Zapadám, kdy budu.
chodím večer smutna spát. Proč se pláčem budím ráno? A proč mě nemá nikdo rád? Proč si v duchu stále říkám, že už se musím brzy vdát? Proč se v noci nezamykám, když vím, že bych se měla bát? To je pro nás čest. Ještě dneska musíme se spolu dotknout hvězd. Ještě dneska musíme se spolu dotknout hvězd. Živě z Radio Café Tereza Mašková, Ondřej Ruml, Matěj Benko, který hraje na piano. To byla krása. Ondru to vyčerpalo a odchází. Ne, doufejme, že se vrátí, už je zpátky, protože ta následující otázka bude na oba dva. Vy nám budete zpívat i společně, i samostatně, ale teď jste rozpívali duet a mě k tomu zajímá, začnu opět u Terezy. Jaké to je zpívat duet, nebo takhle, baví vás zpívat duety? Hrozně moc. Ne, klidně dopověste. No, já často skákám do řeči, nezlobte se. Já to taky dělám občas. Mě by totiž zajímalo, jestli je někdo, kromě Ondřeje, s kým byste si duet opravdu ráda zaspívala a můžete střelit kamkoliv. Já teda musím říct, já vím, že jste řekl, že kromě Ondřeje, ale já jsem mu to ještě ani nikdy neřekla, ale já jsem ti hrozně držela palce, jsem ti posílala i hlasy, ty soutěži. A takže mě se vlastně teď jako splnil sen, teda už jsme spolu zpívali několikrát, ale takže Ondřej. A potom mám ještě takový jako jeden a to bych si přála... Hele, já se normálně klepu z té písničky. Aha, takhle se mě, vy to nemůžete vidět, posluchači, ale mě se mě klepe celá ruka. Ale s Vojtou Dykem. To bych si přála. Tak Vojta je náš pravidelný posluchač, teď to jistě slyší, takže ať to dobře dopadne. Ondro, je jednodušší nebo snažší zpívat duet? Ptám se třeba i proto, že vím, že leckdo si myslí, že moderování ve dvou je jednodušší disciplína, člověk má o koho se opřít, ale ona to nemusí být vždycky pravda. Už jenom pro ten prostor, který je potřeba si dát, nesnažit se být za každou cenu první a nejlepší. No je to tak, naprosto. Duet zpívat záleží na tom, s kým. No, když to je s Terkou, tak je to vždycky pro mě svátek. Já vlastně jsem to tady říkal ještě před zahájením tady toho vysílání, že Tereza má takový hlas, že já když ji poslouchám, tak jihnu úplně, protože to má něco v sobě, co jako zpěvačky v její generaci neznám jako jinou, která by měla v tom hlase takový jako takový energii a takový pnutí vlastně zvláštní. Takže to mě strašně baví, takže jsme si teďka polichotili vzájemně, což je dobrý.
No, takže duety mě baví. Baví mě duety, ale je, většinou takhle. Většinou je zpívám s někým, s kým to je fajn. My uslyšíme dnes 6 písniček. Jedna už někdo z toho omdlel na chodbě, teď nevím, jestli to bylo slyšet do vysílání, ale byl to takový tlak prostě od vás, že se to tam nezvládlo. Tak doufejme, že to dobře dopadlo. Uslyšíme 6 kousků, jedna je za námi. Kdo ty písničky vybíral? Protože já jako moderátor, přiznám se, to netuším. A mě zajímá, jestli to bylo na vás a mohli jste si vybrat v tom průřezu historií, nebo jestli to dělal Matěj, nebo někdo z rozhlasu? Já jsem to konzultoval s paní dramaturgyní. Pamatuju si, někdy už je to dlouho, ale po telefonu jsme to konzultovali a ty písničky, které budu zpívat já, tak jsme tak byli po vzájemné dohodě. A nevím teda, jak to máš ty, Terko. Já taky tak. Ondra je ten, který teď bude zpívat píseň solově. Ondro, poprosíme tě ke zpěvovému mikrofonu a my se dostaneme do oblasti, ke které Ondřej Ruml má velmi niterný vztah. Proč? To nám snad řekne za chvíli on sám. Ale jestli se, Ondro, nemýlím, celou desku písniček Ježka, Voskovce a Vericha si naspíval. Teď si jednu z nich poslechneme. Ano. Proč, že se mi každou noc o tom jen zdá, o tom jen zdá, že v mém životě vyšla má tak šťastná a krásná hvězda. Proč, že se mi každou noc o tom jen zdá, že ta hvězda mi dá to štěstí, o němž se mi ve dne nezdá. Zdání klame, mimo to každý sen, který v noci míváme, zažene příští den. Příští den, život je jen náhoda, jednou si dole, jednou nahoře. Život plyne jako voda a smrt je jako moře. Každý k moři, každý tam dopluje, někdo dříve a někdo později. Kdo v životě jen miluje, ať nestrácí naději. Až uvidíš v životě zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky a pak porozumíš, že je život jak voda, kterou láska ve víno promění. Láska, že je náhoda a bez ní štěstí není. Zázraky, které jenom láska umí. Zlaté rybky vyletí nad mraky a pak porozumíš, že je život jak voda,
láska mé víno promění, láska, že je náhoda a bez ní štěstí není, a bez ní štěstí není, a bez ní štěstí. Ve dvojce u piána dospíval Ondřej Ruml. To jsme byli v roce 1932. Rozhlas v té době už tedy 9 let vysílal, protože i dnešní dvojka u piána je nachystaná k tomu blížícímu se stoletému rozhlasovému výročí. Já jsem, Ondro, mluvil o tom, že ty si natočil celou desku takových písniček Ježka, Voskovce, Vericha. Čím tě tahle muzika oslovuje? Co je to, co tě bere za srdce? Nejvíc asi texty, protože ty texty už od malička mě poutaly tou hravostí a tím, jak vlastně tam je cítit, že Voskovec s Verichem prostě si dělali ze všeho legraci a nic jim nebylo svatý. Mám, nebo tak aspoň to na mě působilo jako na kluka. A potom vlastně postupně, až když jsem trošku přičichnul k jazzu a k swingu, tak jsem objevil neskutečný poklad vlastně v těch harmonizacích Jaroslava Ježka. Jan Verich, tuším, tak před 50 lety, 55 lety v těch slavných rozhovorech Táto povídej, které vedl s dcerou, mluví i o tom, že Ježek uměl napsat melodii. A už tehdy, před těmi 50 lety, Verich mluví o tom, že to dnes, myšleno tehdy, umí málo kdo. Platí to pořád? No, ta melodie je, to jsme se o tom bavili před chvilku s Matějem, že vlastně to je jako dar, jako když to člověk zachytí. Já mám takovou teorii, že to tady pluje někde ve stratosféře ty krásné melodie a člověk, když se ocitne v určitý moment na určitém místě a v určitém rozpoložení, tak se mu podaří tu melodii zachytit. Proto se dějou i ty věci, že někdy máš pocit, že ti něco připomíná, že někdo někoho třeba vykrad, a já si skoro myslím, že to jenom prostě použili oba dva zrovna ten podobný algoritmus, který funguje. Že jako tam letěla podobná energie, podobná myšlenka. No, někdy. Třeba Paul McCartney byl specialista na zachycování těchto melodií. Myslím, že ten jich zachytil asi snad jako jeden z nejvíc. No, budíš mu to přáno. No. Jako, když to jako muzikant, ano, jsem se teď nad tím zamyslel, protože opravdu, když člověk poslouchá Paula McCartneyho a jeho věci, ať jsou staré 5 let, anebo 35, ano, tak je to prostě pro mě jako pro muzikanta děsuplný, kde bere ty nápady, který já nemám. Je to jako kulatý razítko, prostě to takhle obtisknete a je to. A už se to nezmění. No, tak jak jsem říkal, budíš mu to přáno. Terezo, s Ondrou my jsme se potkávali na bluegrassových scénách nejrůznějších klubů a festivalů už před, já nevím, 20 lety, kdy Ondra hrál a dodnes hraje skvěle na banjo. Tedy já vím, že například k bluegrassu jako k žánru, kterému se dneska už Ondra nevěnuje, se kdysi věnovával a nějakým způsobem ho pravděpodobně formoval. U vás, o tom nevím, bylo něco takového, co by nás mohlo překvapit, ať už je to bluegrass, folk, lidová hudba? No, asi... Možná punk, metal? Ne, to punk, metal určitě ne. Jako já jsem s mojí babičkou a tetou, tak jsme si často jako zpívávali právě jako lidové písně, ale já už jsem vlastně jako od toho útlého věku, už jsem jako k té pop music, no, tíhla. A nebo jsem taky, že poslouchala Virušku Špinarovou nebo Marušku Rotrovou, Lucku Bílou, takže, ale spíš jako k té pop music. Až potom vlastně na konzervatoři, kdy si mě chytli muzikanti, tak se mě snažili jako tak natlačit do jazzu, swingu a tohle, což mě vlastně jako baví, ale to je žánr, který prostě jako, který musíte cítit, jo, že a já jsem toho nějak cítila, ale úplně jsem ho necítila tak, jak bych si jako představovala a že bych si zatím jako stála, že je to jako dobrý. Oni mi vždycky říkali, jo, to je dobrý, a já říkám, to není dobrý. Takže já jsem spíš jako skončila u té pop music, no, ale jako poslouchám spoustu věcí.
To je to dobrý a já jsem říkala ne a cítila jsem, to není dobrý. Mě vede k otázce, jestli umíte přijímat chválu. Vy té chvály totiž oba dva musíte slyšet ohromné množství. A teď vlastně nehodnotím, jestli někdy přemýšlíte nad tím, jestli je upřímná, opodstatněná nebo neupřímná. Někdo vás chválí jenom proto, aby se s vámi dal do řeči, polichotil vám. Ale umíte přijímat chválu, to také není samozřejmost. No, já asi s tím mám trošku problém. Jako neříkám, dneska jste že... bezvadná. Ne, je chvála a chvála. Někdy té chvály je až moc, že vlastně nevíte, jestli vlastně to, co jste řekl, že jestli to ten člověk myslí vážně nebo nemyslí. Takže já vlastně mám ráda takovou tu chválu s tou kritikou. To někdo umí říct, že vlastně vás pochválí, ale zároveň vás kritizuje. Jo, takže to, Matěj Benko se hlásí, že on to ovládá. Tohle to mám jako ráda, samozřejmě kritiku. Třeba kritiku umím přijímat, ale někdy bolí. Záleží taky, jak je člověk řekne, ale někdy se jako naštvu, protože já jsem beran, takže já okamžitě jako, jak to jako myslíš, že co jako se ti nelíbilo, když jsme to, jo? Takže se naštvu, ale zároveň potom se sklidním a řeknu si, OK, měl pravdu. Takže ji umím přijmout. Ondro, je to na tobě? Povídej, umíš přijmout chválu? Chvála je něco jako kritika, je to stejný. V podstatě já si to rád poslechnu, ale jde to tak trošku okolo mě, protože já za tu dobu, co to dělám, tak stejně vždycky nejlíp vím, jestli jsem to dal dobře nebo ne. Nebo jako ty to možná zní šíleně, ale je to tak. Jako, já to vnitřně cítím, jak to bylo. Jenom já nejlíp vím vlastně, jak to bylo. A když to někdo pochválí, tak jsem rád. A když to někdo skritizuje, tak jsem vlastně taky rád. Ale nejkrásnější chvála je taková ta... Pane Ruml, víte, já jsem si vždycky o vás myslel, že jste takovej jako nic moc, jo. Ale teď, jak jsem vás viděl, jak jste zpíval, tak to bylo skvělý teda. To se mi stává občas a to je teda... Vždycky říkám, tak děkuji vám za upřímnost. Já taky moc děkuji za to, až do této chvíle, milé povídání, a věřím, že to bude takhle pokračovat. Teresku poprosím k mikrofonu teď o písničku, která bude na místě. Už jenom proto, že před chvílí od Terezy zaznělo jméno Věry Špinarové. A říká se o té písni, kterou teď budeme poslouchat, že málo která zpěvačka si na ní troufne, nebo si může dovolit si troufnout tu písničku zpívat. No, máme se na co těšit. No, teď jste mi vůbec nepomohl. Já jsem to zkusil, jako aby tam bylo to pošťouchnutí i ta chvála. Den se v růži skryl a z růže vůni bral. Tím si dlouho žil a kráse přísahal. Mám už v tváři smích, to léta můžou být. S prázdnem slůvek tvých chci sotva v písních znít. To víš, že zůstanou, jak loukám tváře k vězdám v knihách všech zázraků. To víš, že půjdem k nám, jak cesta. Jak náruč toužení, jak dlaň tvou stále znám. To víš, sny zůstanou a možná
jak ve dvou. Děkuji vám. Tereza Mašková, měl jsem husí kůži, Teresko, musím vám říct, že to bylo famózní. Mě zajímá, jestli jste viděla film Tenkrát na západě někdy. Já jsem čekala tuto otázku a já se přiznám, neviděla jsem ho. Neviděla jsem ho, ale už se na něho chystám. Chystám se na něho už velice dlouho, takže se na něho podívám. Dobře uděláte. Je to dlouhý kousek, otevřete si láhev, udělejte si hezký večer. Ondra se hlásí. Já se omlouvám, jenom mám asociaci s touhle písničkou, vždycky krásně si to teda zaspívala opět. Já jsem to slyšel i na zkoušce včera, ale že Věra Špinarová, když tady byl Ennio Morricone a zjistil, že tady žije zpěvačka, která tuto píseň vlastně naspívala, tak jí chtěl, aby s ním vystoupila. A ona mu vzkázala, že kvůli jedné písničce z té Ostravy nepojede prostě. Myslím, že to takhle nějak bylo, doufám, že to neříkám špatně, ale je to nádherná historka. Pokud by to nebylo přesně takhle, tak ty legendy si žijí svým vlastním životem, to není nic proti ničemu, příběh je to krásnej. Mě zajímá, a bude to otázka na Terezu, posléze i na Ondřeje, jaké to vlastně je, jak muzikant, interpret, zpěvák přistupuje k tomu, když má zaspívat píseň, jako budou vlastně všechny v průběhu té dnešní hodinky, které má posluchač v uchu nějak od někoho. Jak to udělat, aby ta písnička byla ona, ale osobitá? No pro mě je tohle to jako strašný, protože já to myslím teď v dobrém slova smyslu, jo? Že vlastně já ty písně miluju, teď jak jste řekl, posluchači je všichni znají, máme je nějak prostě jako naposlouchaný a teď za prvý ve mně je takový to, tak a teď to nesmím pokazit, teď nesmím zapomenout text, protože to všichni znají a hlavně jako Věra Špinarová, to je pro mě tak jako srdcová záležitost. Já jsem sice neviděla film, ale když jsem poprvé slyšela jako dítě tu píseň, já jsem jako stála v úžasu. Fakt jsem stála uprostřed obýváku a nerozuměla jsem tomu, jak je možný, že to vyspívá. Jo, já jsem z toho byla úplně hotová, takže samozřejmě jsem se to tam snažila narvat, nešlo to. Potom, když jsem byla starší, tak jsem se k tomu nějak jakoby dostala, ale já jsem třeba, já se tady s váma cítím hrozně dobře, ale zároveň jsem hrozně nervózní. Fakt se vnitřně hrozně klepu, i ruka se mi klepe z toho, jak jako ty písně jsou krásný, no. Jsem se do toho zamotala. Já mám občas takový problém, že já mám v hlavě hrozně moc myšlenek. A já se já snažím mám opačný problém říct, občas. Jo, nemám že, žádnou myšlenku. Že prostě mám strašně moc věcí, co bych jako hrozně rychle chtěla říct, pak se do toho zamotám, tak se nezlobte. Takže jsem jenom tím chtěla říct, že jsem z toho vlastně jako nervózní. Můžu vás ubezpečit, že je to ta lepší varianta, když v hlavě myšlenky jsou. Ondro, když máš interpretovat písničku cizí, jak o tom přemýšlíš, jak k ní přistoupíš? Já si vzpomínám, že jsem byl postaven před úkol zaspívat píseň Karla Gotta Stokrát chválím čas v roce 2008 v jedné televizní soutěži a mojí koučkou tam byla Gábina Osvaldová a já jsem se to snažil zpívat jako ten Karel a ona se mi smála a říkala, vypadáš u toho jako debil. Musíš to zpívat normálně, jako ty, zpívej to normálně, jako kdyby to Karel nikdy nespíval a já jsem od té doby to vlastně si vzal jako k srdci u všech písniček. A když zpívám něčí skladbu, i třeba Sinatrovy věci, tak já si tam jako půjču občas jeho fóry nebo jeho frázování, ale vždycky to jako se snažím, aby to nebylo, aby tam nebyla vůbec jako snaha ani náznak snahy napodobit ten originál, protože to je podle mě pak karaoke. Takže já se to snažím zpívat a ty si to teďka vyšvihla úplně po svým. To je, já jsem nevnímal žádnou věru tam teďka. No a teď to vyšvihne Ondra. Jejda. A my nebudeme vnímat Richarda Millera. Protože si poslechneme písničku, která se jmenuje Rozeznávám. Taky člověku to nepřijde, když to slyší z toho rádia, ale to jsme v roce 1988. Ale vy posloucháte Dvojku u piána ke stému výročí rozhlasového vysílání právě dnes, tedy 27. dubna a zpívá Ondřej Ruml. Rozeznávám.
Máš tucty známých, ale kdo tě zná? Máš vlastní píseň, kdo však ví, jak zní? Máš pocit, že jsi zakutálená, jak drobná mince pod rohožkou dní. Já však rozeznávám zvuk chůze, co se odráží od výlok hlučných pasáží, tvou samotu, tvé závaží. Já tě rozeznávám, tvé boky, když jdeš ulicí, tvé vlasy mezi pšenicí, tvou vůni mezi tisíci. Já tě rozeznávám, hravě rozeznávám. Máš pravdu, ale kdo ti za ní dá? Máš hlavu plnou utajených snů. Máš podezření, že jsi vlastně zbytečná, jak malá piha skrytá pohledů. Já však rozeznávám zvuk chůze, co se odráží od výlok hlučných pasáží, tvou samotu, tvé závaží. Já tě rozeznávám, tvé boky, když jdeš ulicí, tvé vlasy mezi pšenicí, tvou vůni mezi tisíci. Já tě rozeznávám, hravě rozeznávám. Máš svoje léta právě jako já. Máš na čase jít už vlastním barvám stříc. Má lásko, ne, nejsi neviditelná. Že ti budu moci říct. Já vždy rozeznávám tvé boky, když jdeš ulicí, tvé vlasy mezi pšenicí, tvou vůni mezi tisíci. Já tě rozeznávám, jak vlčí máky v osení, jak prsten mezi dláždění. Tvá grácie se nemění. A tu rozeznávám, hravě rozeznávám. Baví, dvojka upijána. Hosty dvojky upijána jsou Ondřej Ruml, Tereza Mašková na piano doprovází a je tady s námi Matěj Benko, klavírista, skladatel. I když pracuju v rozhlase, tak mi vždycky přijde jako poněkud nefér, že hrajeme nějakou píseň a teď si říká, to je píseň Karla Gotta, to je píseň Valdy Matušky, to je píseň toho a toho. A přitom ona je to jako částečně pravda, protože jde o toho interpreta a jemu se dělá ta sláva a chybí zatím někde ty autoři, které si člověk musí dohledat, zjistit si to, někdo jim to musí říct. V tomto případě je to jasné. Petr Habka, Michal Horáček, mimochodem musím přihřát naší staniční polívčičku, protože Michal Horáček u nás má aktuálně pořad Hudební svět Michala Horáčka každou sobotu.
Ty jsi, Ondro, dostal tu příležitost spolupracovat s Michalem Horáčkem. Už to trvá velmi dlouho, ta spolupráce. Jak k tomu došlo? Našel jsi, Michal, tebe, nebo ty jsi oslovil jeho? No, já bych si hned troufl oslovit vůbec. To bylo v roce 2009, kdy jsem byl zhruba rok vlastně po svém vstupu do vod českého showbiznesu a měl jsem trošku tu nálepku tý superstar nebo toho prostě, kdo byl v té nějaký talentové soutěži a jednoho dne mi zazvonil telefon, cizí číslo, tak jsem to zvednul a tam se ozval: dobrý den, tady Michal Horáček. Ondřej, já bych vás chtěl pozvat na konkurs do Kudy kamu. A mě se rozklepaly kolena a dělal jsem, že samozřejmě jsem úplně nad věcí a v pohodě, jasně, dobře, to. A byla to pro mě životní událost. A podívám se, jestli mám chvilku. Ano, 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 jestli budu vůbec moct, pane Horáčku. Ale takže jsem tam šel na ten konkurs, tam jsem potkal Dodo Gombára, byl tam ještě Petr Hapka, pár lidí ještě dalších pozvaných a ono to vyšlo. A tam vlastně začala ta moje spolupráce s Michalem. Oni na mě vsadili jako na takovýho koně, který byl trošku jako outsider, protože já jsem neměl vůbec jevištní zkušenosti, natož s činohrou ve verších a bylo to docela ze začátku hukot vůbec to jako nějak pobrat, ale byl jsem hozen do vody, abych se naučil plavat. Takhle bych to viděl, no. Mně se líbí i ta příhodná terminologie, sázka na toho koně, protože ano. Co jiného k Michalovi Horáčkovi. On to totiž takhle i říká, no. Právě tohle. No. Ty jsi použil to slovo nálepka v souvislosti se superstar. Hmm. Ty si to můžeš rozmyslet, Tereza, teď ne. Zajímá mě a proto se obracím jako první na Terezu, protože oba dva za sebou máte tuhle tu zkušenost a ten úspěch v televizní pěvecké soutěži. Je těžké se té nálepky zbavit a tím vůbec ji nehodnotím. Ona nemusí být vůbec špatná, ale kdy ji jaksi odstranit, odsunout tu nálepku od sebe a jak? No, to je těžký, no, jako já jsem hrozně vděčná za to, že jsem byla jako superstar, protože mi to doopravdy pomohlo. Můžu dělat to, co dělám, že teď tady třeba spolu sedíme, protože nevím, jestli bychom tady seděli, kdybych tam nešla, ale já nevím, no, jako vy sám to neovlivníte úplně, kdy ta, nebo aspoň já si myslím, kdy ta nálepka jako zmizne, jo, já tím, že ještě mám prostě růžovou hlavu, tak ono je, to je ta z tý jako superstar, jo, takže někdy vás to jako zamrzí, když si řeknete, ty brďo, už je to 5 let, mám 2 desky, jo, mám svoji tvorbu, dělám na tom, takže vás to vlastně jako zamrzí, že prostě něco děláte, snažíte se prostě jako profilovat, máte koncerty, snažíte se na sobě pracovat, ale to je super, jak jste zpívala tu, teď nic vezlem, tu Špinarovou, to je skvělý, ale řeknete si, já mám 2 desky, vydávám singly, jo, že vás to jako zamrzí. Samozřejmě, nejsem naštvaná, když mi to někdo řekne naopak, jako mám z toho radost, že si mě někdo pamatuje, ale je to těžký. Ondro, tvůj pohled? Já jsem to vnímal trošku jako křivdu, když jsem se dostal do té fáze, že vlastně artová scéna mě nebrala a pro komerční scénu jsem byl málo komerční. Bylo to takový zvláštní bezvládí, ale jak tady říká Terka, no, já jsem natočil 4 desky, myslím, nebo 5, 4 a do dneška se mi stane, že přijedu, je to 15 let v podstatě od té soutěži a přijedu třeba, já nevím, plásnu do Horní Plana, náměstí a moderátorka řekne: finalista X Faktoru Ondřej Rummel. A já to vždycky tak jako skřípu zubama a snažím se tomu už jako předcházet, že se radši jdu za ním a zeptat, co budou říkat. A když to tam mají, tak jim to škrtnu vždycky. To bylo rok 2008. 8. Což ano. Bych, musím ti říct, já mám totiž na to krásnou vzpomínku. Vy jste potom po skončení té soutěže, tak taková, já nevím, 8, 10, 5, tak pár vás, jste měli takovýhle koncertík na Černém mostě v Praze, v tom velkém centru, který já jsem moderoval. Ano. A doprovázel jsem vás tam na kytaru s Jirkou Zonigou na nějakou Bohem Galánečko nebo tak, ale bylo to 25. června, ano. Protože to začalo někdy v 6 a mě tak v 7:30 volali z porodnice, že mi žena rodí. Tak a já jsem to tam zabalil, předal jsem někomu mikrofon a jel jsem do Benešova do porodnice, tak to je jenom taková moje, jako proto si pamatuju, nikdy krásný. Nezapomenu, že v roce 2008 Ondřej Rummel vyhrál X Factor. Tak, teda to už je dlouho. Ano.
Zpátky k Terezce, protože Tereza teď bude zpívat. Tady už zaznělo jméno a písnička spojená s Věrou Špinarovou. Teď se dostaneme k Marii Rotrové, ale to se vlastně taky musím na chviličku zastavit jako u toho Třince. Vy jste z Třince a tam ta oblast, to je jako Líheň. Máte proto nějaké vysvětlení? To je Tereza Mašková, Marie Rotrová, Věra Špinarová, já nevím, Tomáš Klus a tak dále a tak dále. Já si prostě myslím, že to jsou ty třinecký železárny. Já jsem si to myslel taky. Takže to tak na tom prostě něco bude. Takže to není Líheň, ale Výheň vlastně. Vy posloucháte Dvojku u piana, zpívat teď bude Tereza Mašková, my si poslechneme Řeku lásky a jsme v roce 1974, takže vidíte, že když jsem mluvil o tom průletu hudební a rozhlasovou historií, je to přesně tak. Zkoušej se mnou každou chvíli projít línou řeku snů. Uvidíš, až den se schýlí, najdem vodu kouzelnou. Najdem řeku jménem láska, která má jen jeden břeh. Na něm až pak budem stát, můžeš říkat mám tě rád, můžeš říkat slunci hřej, dlaním bílým teplo dej. Spolu půjdem řekou lásky, možná, že ten její proud odpoví nám na otázky, které budou kolem plout. Až tvé oči modrou barvu vody v řece lásky budou mít, podle starých pověstí promění se ve štěstí každý kousek bolestí a snů. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeka lásky konec nemá, věčně můžeš proudem jít, dokud nejsou ústa něma, dá se její voda pít. Až tvé oči modrou barvu vody v řece lásky budou mít, podle starých pověstí promění se ve štěstí každý kousek bolestí a snů. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Řeky lásky proud kolem nás jde dál, přebroď řeku snů a přijdi blíž. Mosty zpátky spal, život půjde dál, svoje sny ty s láskou nestratíš. Baví, dvojka u piana.
Posloucháte živý přenos Dvojky u piana z Radio Café ke stoletému výročí rozhlasu. Ty narozeniny se blíží 18. květen, je to zásadní datum a já zopakuji to, co jsem říkal v úvodu hodiny, že právě na 18. května je to čtvrtek, abyste si mohli dělat volno a nemuseli se dívat do kalendáře. V Riegerových sadech proběhne obrovský koncert právě na oslavu toho stoletého výročí a 20. května potom tady v budově Českého rozhlasu Den otevřených dveří. Našimi hosty jsou dnes Tereza Mašková, Ondřej Ruml, na klavír doprovází pianista, skladatel Matěj Benko. Pojďme se dostat k aktualitám. My se sice vypravujeme do historie s těmi písničkami, které posloucháme a které nám zpíváte, ale mluvili jste i o svých deskách. Mě tedy zajímá, na čem zrovna teď pracujete, kam byste rádi pozvali, co se bude dít, Teresko? Tak mě čeká 19.11. má Lucerna, růžová Lucerna, takže tam jste vítáni, tak doufám, že se tam s někým potkám a na to já se hrozně těším, protože je to vlastně můj první takhle jako velký koncert, tak to jako v Praze, že jsem se konečně odhodlala a tak to v Lucerně, takže já mám z toho obrovskou radost, takže na to se teď chystáme, připravujeme, probíráme, co všechno tam vymyslíme a bude to super, takže pro mě je to takto 19.11. 19. listopad. Můžeme se tedy zrovna domluvit, že bychom vám z vysílání 19. dopoledne zavolali. Zeptali se ještě, jak to vypadá, jestli nezbyl nějaký lupen k stání nebo něco takového. Mě by totiž zajímalo, jak se jako budete cítit těch pár hodin před začátkem. Já jsem to teď zrovna chtěla říct, že nevím, jestli vám to zvednu. Že budu no tak proto hotová. Chci, abyste to slíbila teď před svědky. Že? Ty jo. Ale to je výzva, že jo? Tak jo. Jestli to teda není neděle, to teď nevím. No je to neděle. Tak to vám nezavolám, teda aspoň tak ne já. Jo. Kolegové jo, ale já jim to dohodneme jo. A já to doladím. A tak teď to jsem smutná, tak vy byste teď mohl slíbit, že tady v neděli budete. To je výzva teda. To je výzva, že jo? No, tak já proto zkusím něco udělat. Dobře. 19.11. si rozhodně píšu. Tedy Růžová Lucerna s Terezou Maškovou. Ondro, co ty? Na co se těšíš? Já se těším na 1. června budeme s Matějem Benkem a s jeho kapelou a ještě s jeho Českou filharmonií hrát projekt nebo koncert, můj koncert, který se jmenuje Chanson, kde budou vlastně všechny moje oblíbené šanzony, které jsem kdy nazbíral za svůj život. Takže to bude v Boleslavi 1.6. A potom bych chtěl pozvat posluchače, pokud se budou pohybovat 12. srpna v okolí Českého ráje, na Mladoboleslavsku také, tak já ve vesnici Hřitonice, odkud pocházím, tak rekonstruuju kostel a letos tam budeme mít 12. srpna o 19. hodiny Jarka Nohavicu, který přislíbil, že přijede a veškerý výtěžek vlastně z koncertu půjde na rekonstrukci kostela. Předpokládám, že ten koncert bude muset být venku, nikoli v kostele. Bude venku, bude na prostranství podél kostela a my už to tam děláme 3. rok, budeme tam mít normálně pódium, budou tam normálně místa na sezení, takže mám z toho velkou radost. 12. srpen, ať vyjde počasí. Ano, no děkuju. Píšeme si, děláme si poznámky. Já vás poprosím o poslední písničku téhleté hodinky, bude to zase duet a vám, milí přátelé, jak u rozhlasových posluchačů, ale především vám, kteří tady sedíte, musím ještě prozradit, když se Ondra dostal k tomu srpnu, 12. srpnu, Ondra má narozeniny v kouzelné datum, ačkoliv kouzelné je například, protože se narodil Ondřej Ruml, jinak si můžeme představit různé konotace, ale 21. srpna bude mít Ondra narozeniny, ale proč o tom mluvím teď? No já o tom mluvím především proto, abych obrátil vaši pozornost k Teresce, protože tam měla narozeniny před několika dny 11. Všechno nejlepší. Děkuju. Děkuju. Někdy si myslívám, že láska je mi vzdálená, nejíma nespívám a třesou se mi kolena. Ten pocit však jako dým rozplyne, když tě zdřím a do duše mi padne klid. Zdá se mi, že jsem motýl, který si vzal do hlavy, že lítat z kytky na kytku ho vlastně nebaví. A proto rozhodl se hned pro nejkrásnější květ a jenom pro něj hodlá žít. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct. To už se stává.
dávám. Bude to tím, že dobře vím, že jsi ta pravá. Že se mi hlava točí, za to můžeš říct sna. A tuškou na obočí chtěl bych zkusit verše psát. To bude jenom tím, že dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát. Snad řekl jsem víc, než chtěl jsem říct, to už se stává. Bude to tím, že dobře vím, že jsi ta pravá. Že se mi hlava točí, za to můžeš řík snad. A tuškou na obočí chtěl bych zkusit verše psát. To všechno bude jenom tím, že dávno dobře vím, že láska nedá lidem spát. Že láska nedá, nedá lidem spát. Tereza Mašková, Ondřej Ruml, Matěj Benko, naši hosté ve speciální dvojice u piána. Ještě není konec, ještě máme čas, ještě máme pár desítek vteřin. Mě zajímají dvě věci. Dokážete si představit, Teresko, Ondřej, že za 100 let, až bude Český rozhlas, a já o tom nepochybuji, slavit 200 let, tak jako my jsme dnes poslouchali písničky Suchého, Šlitra, Voskovce, Vericha, Habky, Horáčka a tak dále, tady budou naši následovníci zpívat a poslouchat písničky Ondřeje Rumla, Terezy Maškové? To bude dobrý, co? Tak jako představit si to umím představit a kdyby se to stalo, tak by to bylo krásný. Teď, jak jsi to řekl, tak já v to prostě doufám. A to je důležité a proto se to stane. Jsem přesvědčen, dobře. Co byste tomu oslavenci, tomu stoletému Českému rozhlasu popřáli k té stovce? Nedá se nic dělat, musím vás o to přání poprosit. Já jsem nedávno se o tom s někým bavil, že nejdůležitější, a já to cítím i na sobě, je schopnost reagovat na změny, které neustále běží v našich životech, že člověk jakoby nesmí usnout na vavřínech a pořád vlastně se přizpůsobovat technologiím, vědomostem novým a tak dále, a tak dále. Takže já bych přál Českému rozhlasu, aby nezakrněl, aby se neustále dál rozvíjel a poskytoval tuhle skvělou službu lidem a ostatně, jak je to v podstatě v jeho náplni. Jsi to řekl krásně a trošku mi tak vzal vítr z plachet, jak se říká, že já jsem to měla připravený, ale řekl jsi to doopravdy krásně. Já jenom tím, jak si to Ondriku řekl, tak bych jenom řekla, že se mi hrozně líbí na rozhlase, že dávám možnost i mladým lidem, což jo, i s tou hudbou, že prostě zahrajete jejich hudbu. Já se k ním přidávám, že mě hrajete, jo, takže já z toho mám obrovskou radost, takže já vám přeju, ať jste pořád takový, že nápomocní. Děkujeme. My děkujeme. A proč? Protože kdybychom neměli co hrát, tak by to nešlo. Bez vás by to nešlo. Dámy a pánové, dvojka u piána ke stému výročí, ke stým narozeninám Českého rozhlasu pomalu končí. Našimi hosty dnes byli Tereza Mašková, Ondřej Ruml. Na piano hrál klavírista, skladatel Matěj Benko. Děkujeme vám, kteří jste nás poslouchali, děkujeme vám, kteří jste přišli do Radio Café. Zásadní a největší oslavy proběhnou 18. května, obrovský koncert v Riegerových sadech. Srdečně vás zveme, stejně tak 20. na den otevřených dveří. Od mikrofonu se loučí Jiří Holoubek. Díky. Český rozhlas dvojka.
Rádio, které vás baví.